Mé jméno je Aleš Roubíček, já dneska budu trošku špekulovat o tom, o čem to vlastně je. Dělám v Top Monks, dělám tady skoro všechno a občas i se věnuju programování. Například jeden z našich projektů, na kterým dělám, je hlídač shopů, který jste možná zaznamenali. Je to extenze do browseru, případně i webík a mobilní aplikace, která vám ukáže, jak se vyvíjejí ceny na jednotlivých e-shopech, které sledujeme. A vlastně spousta věcí, které tady budu ukazovat, tak na hlídači používáme. Doporučuji se tam mrknout, je to open source. Je to github.com/topmonks/hlidač/shopů. Tak na začátek tady mám takový hezký gymnastický obrázek. Asi ho nebudu úplně moc komentovat. Každý si k tomu může udělat názor, jaký chce. A spousta věcí už tady zazněla a ještě zazní. Tak jo, v jakém kontextu vlastně já se budu vyjadřovat vlastně k tomu TypeScriptu a k tomu ekosystému jako takovému. Tak jsem vývojář webových aplikací, dělám to už přes 20 let, 15 let mě za to někdo platí a živí mě to. A většinou je to v kontextu malých týmů do 5 členů. Není to, že bych dělal v malých firmách, ale myslím si, že efektivnější delivery je v menších týmech než v těch velkých. Tak pojďme na tu poezii, jak říkal Robin. Já to úplně jako poezii nevidím, já to vidím spíš takovou jako berličku, která občas může pomáhat, ale Tour de France bych s ní asi nejezdil. Jak Robin ukázal ten krásný obrázek s těma komentářema v té poezii, jak vlastně si to ten autor představuje, jak to bude vykládat a kde má zvolit jaký tón a co pod tím, jak to má podat, tak je to krásný, ale nikdo z vás takovou poezii určitě číst nechce, že? A kód je vyloženě o tom, aby jsme ho četli jako poezii, aby jsme ho chápali, a tady ty věci jsou poznámky a mají být v komentářích. Tak, co je to ten TypeScript teda, aby jsme začali od začátku? Je to unsound statically typed, nebo checked gradually typed dynamic language. Co to znamená? Unsound znamená, že typy, které máte v kompilační době, vůbec neodpovídají tomu, co se děje v době běhu toho programu. Staticky čekované, to znamená, že to někdy v nějakou dobu, kdy to spustíte, tak se to očekuje, zkontroluje, že to odpovídá vašim představám. Graduální typování je takové, kdy můžete typy postupně přidávat do JavaScriptu a tím ho obohacovat o nějaké informace, které pak dále chcete kontrolovat. A pořád je to dynamický jazyk, je to pořád, jak říkali kluci, nadstavba JavaScriptu, je to jeho superset. Taky super věc je to, že JavaScript je dneska, nebo ECMAScript, je super komplikovaný, přefeaturovaný jazyk. Pořád se rozvíjí a stává se komplikovanějším a komplikovanějším. A TypeScript k tomu ještě přidává spoustu dalších nových rozměrů. Pecka. Tak, spousta lidí si myslí, že když zapíšou typovou anotaci do kódu přímo, takže vlastně to je jako moderní. Jo, že vlastně ten nemoderní JavaScript dostal moderní typové anotace, je to pecka, ale není to tak. Je to ve skutečnosti je to šum, který vás vlastně zakrývá a zahaluje význam toho kódu, co dělá. Jo, to, že co tam má padat a co si představujete, že tam má padat a co si představujete, že z toho bude vypadávat. A realita jsou odlišný a lidi bohužel často tomu podleje a věří tomu, že ten výsledek takový je. Navíc TypeScript není úplně schopný language server, který není schopný třeba poznat, že když evaitujete parametrizovaný promis, takže chcete vrátit to, co je jakoby ten parametr z něho, on vám místo toho tu informaci ztratí. Jo, a pak je to teda jako moc, to ničemu nepomáhá. Stejně tak má strašně špatnou podporu pro vlastně typovaná pole. Když někde si dáte tu práci a napíšete třeba ty union typy a podobné věci, tak on vlastně ale neví, co tam je. Jo. Nebo nedej bože, když použijete tuples, který se v JavaScriptu píšou jako pole. Tuples jsou entice, které můžete mít třeba klíč a hodnota, když si enumerujete mapu.
tak vždycky máte klíče stringy a hodnoty můžou být třeba, když si tu mapu parametrizujete, tak můžou být třeba number. Ale TypeScript tady tu informaci neudrží a úplně vám to v tom udělá guláš. Takže pak nastává taková ta typová gymnastika v tom kódu, kdy musíte vlastně uspokojovat kompilátor, aby funkční kód, nebo zdánlivě funkční, aspoň si myslím, že jako jsem napsal kód, který vím, co dělá, mám to otestovaný v prohlížeči, že funguje, a, nebo i na serveru, ale TypeScript mi ho odmítá zkompilovat, protože si myslí něco jiného, než je realita. A je to neskutečně pomalý. Jo, a Microsoft na tom dělá už 8 let a je to pořád strašná tragédie. Jak už Robin naznačoval, Flow se na nějakou dobu zaseklo a bylo to díky tomu, nebo kvůli tomu, že ve Facebooku narazili na to, že to je fakt pomalý a snažili se s tím něco udělat. Takže místo toho, aby chrlili nový featurey, tak místo toho zrychlovali ten kompilátor a language server, aby to dávalo větší smysl při používání v tak masivním nasazení, jako je Facebook. Co je ještě krásný na TypeScriptu je to, že vlastně jeho typový systém je Turingově kompletní a přesto nezvládá takové základní věci, jako jsou unwrapnutý promisy nebo tuples, což jsou věci, které se používají dost často, nebo aspoň v mém kódu, jo. A navíc ještě, jako, co je taková krásná věc na TypeScriptu, je, že spousta lidí věří takovým... No, pojďme si to ukázat. Tady vidíte krásně otypovaný interface. Jo, a tady vám jde JSON do vaší aplikace. Jej. Tak jo, bylo to takový dost ze života, nejenom TypeScriptu, ale třeba frontendového vývojáře, to jsme tady asi většina. Takže já bych se rád posunul na metu k mýtům a legendám, které okolo TypeScriptu panují. Tak jak už jste viděli, tak jedním z největších mýtů je typová bezpečnost. Problém TypeScriptu je to, že on vám řekne, nebo zachytí už při kompilaci chyby, ale pouze kompilační chyby, které si sám často vymýšlí, které nereflektují to, jak ten kód funguje a už vůbec nereflektují to, co se děje potom v runtimeu. Jo, největší problém, jak už, tomu se ještě dostanu. Pak ještě další mýtus, že zjednodušuje refactoring, ale jak už jste tady třeba v prvních dotazech zaznělo, jak sdílet typy mezi frontendem a backendem. Ha, a to je úplně stejný problém jako při refactoringu. Jednoduché řešení například na refactoring. Používejte monorepo, sdílejte kód v rámci toho repa, pak bude refactoring fungovat úplně skvěle a nepotřebujete k tomu ani TypeScript, protože moderní editory kódu, jako je WebStorm nebo možná i ten VS Code, umí automatizovaně refaktorovat i bez toho, aniž by potřebovali TypeScript, protože tomu kódu rozumí, dělají hlubokou analýzu statickou. Pak vám taky může pomoct k tomu kontinuální integrace, která vám bude hlídat, že se ten kód nerozbil mezi těma jednotlivýma částma aplikace. Jo, ideálně, když budete mít testy, které to odhalí, a jiné automatizované nástroje. Potom vám slibuje, že bude ten vývoj těch a údržba komplikovaných systémů mnohem jednodušší. Já si myslím, že na tohle existuje mnohem sofistikovanější řešení a to je nedělejte komplikované systémy. Snažte se dekomponovat komplexní problémy do jednotlivých jednoduchých částí a ty pak kompozicí poskládat. To mnohem jednodušší způsob, jak dosáhnout
komplexního systému, bez toho aniž by byl překomplikovaný. A doménové typy vám v tom nijak nepomůžou. Tak a taky to říká, že nebo slibuje snažší vývoj ve velkých týmech. No tady ty mýty a legendy nejsou věci, které jsem si nějak teďka vytahal z prstů, ale jsou jak na webu TypeScriptu, tak často v argumentacích, v různých diskuzích s lidmi, kteří propagují TypeScript, že je super. A tak jsem je tady se pokusil trošku shrnout. A vlastně tady byla i jedna od Robina, a to je, že vás ochrání před křehkostí na klientech. Undefined is not a function. To se vám stane s TypeScriptem úplně stejně, protože v runtimeu vám budou chodit data z různých klientů, který nemusíte mít nutně pod kontrolou. V prohlížeči můžou mít uživatelé nainstalované nejrůznější extenze a běžet tam kód, o kterém ani netušíte, že vám ve stránce poběží a všechno vám rozbít. A jako člověk, který maintainuje hlídači shopů, to říkám z praxe, tohle vám TypeScript nikdy nesplní. A je to vlastně, proč lidi věří tady těm věcem, je to, že se vlastně bojíme nejistoty. Jo? A věříme v TypeScript a pak z toho jsou takové ty náboženská hnutí a pak to vidíte i v těch State of JavaScript surveích, to TypeScript vede, ale vlastně lidi, nikdo neví proč, protože já teda vím, je to dobrý marketing Microsoftu. Microsoft nikdy nedělal dobrý jazyky, ale vždycky dělal dobrý marketing na ně. Pardon. Komplexní otázky vedou s jednodušícím odpovědím. To už je tak, prostě když je něco těžkého, tak se to těžko vysvětluje. Obzvlášť, na to máte málo času, jako třeba teď. A pak se taková interpretace stává dogmatem. A přicházíme k jádru pudla. Raději budeme žít v omylu, než v nejistotě. Je to prostě taková psychologická věc. Radši řeknu prostě OK, bude to za týden a všichni z toho budou prostě nadšený je za týden, když nevím, co se může stát, jestli mě třeba pozítří nepřijede auto. A no. Takže nejistotu řešíme risk managementem a ne vírou v nástroje, které nám slibují něco, co nemůžou splnit. Ono vůbec, jako když reálně programujeme aplikace nebo weby, který prostě opravdu nevíme, co se v nich bude dít, nemáme nad tím kontrolu, protože ten web je distribuovaný, lidi mají různé klienty, tak vlastně ty problémy, které ve výsledku řešíme, můžou být dost drahý. Já tady mám seznam, který jsem si půjčil od Richa Hickeyho, který se věnoval ve své přednášce Effective Programs vlastně problémům, který se snažil řešit návrhem jazyka Clojure. A vlastně TypeScript řeší, to logaritmická škála, proto jsem tam dal takový logaritmický papír, aby to trošku jako tomu pomohlo. Ve spodu jsou ty nejlevnější věci a nahoře jsou ty nejdražší. Když v nich uděláte chybu, jak ta chyba je drahá. Jo, a TypeScript vás dokáže ochránit možná před předklepy, který vám zkontroluje, než to pošlete dál díky tomu, že se snaží tomu kódu rozumět víc do hloubky. Zbytek neřeší nijak, nemá proto žádné nástroje. A ty problémy vejš jsou prostě mnohem dražší a mají mnohem větší impact. Z toho mě teda vyplývá to, že musím souhlasit s panem Urzou, který tvrdí, že TypeScript je špatný sluha, ale zlý pán. Na tom asi si jediný shodneme. Tak jo, čím to vyřešit, tak to není jenom takové smutné. Jak už tady zaznělo několikrát, jak si třeba předáme ty informace mezi tím klientem a backendem. Mára třeba dělala reverse engineering APIčka, já doporučuji používat schémata. Existují dokonce otevřené formáty, jak je JSON schema nebo OpenAPI, které díky bohu konvergují ke stejnému zápisu, takže OpenAPI jednou bude JSON schema. A doufám, že už i brzo, možná už se to stalo, já jsem to teďka úplně nesledoval. A výhoda tady těch věcí je to, nejen, že si můžete je předávat mezi klientem a backendem a máte jednu definici, ale můžete ověřovat za běhu, což je fajn. Můžete s tím validovat, jestli data, které vám přišly z backendu, jsou v pohodě a naopak zase na backendu čekovat, že data, které přišly z frontendu, jsou v pohodě. Pak jak tady Robin zmiňoval vlastně ten domain-driven design, tak se vždycky hodí ubiquity language, společný jazyk pro tu danou doménu.
A vlastně na schema.org vzniklo několik takových společných slovníků, které jsou vhodné nejenom pro strukturování HTML mikrodat, ale dají se používat i pro popis dat v JSONu, který vám jdou z apíčka, nebo pro RDF, který může být enkodovaný jak v JSONu, nebo v XML-ku, nebo třeba v YAMLu. Ale proč by to někdo dělal, že jo? No a tady ty věci vám hodně pomůžou prostě sjednotit váš slovník, přenášet informace mezi klientem, nebo je sdíle mezi klientem a backendem a mají opravdu impact na rozdíl od sdílení typů přes NPM balíčky, kterým vám můžou zastarávat. Nechcete to. Každopádně, JSON je taková krásná věc, která má spoustu problémů, například to, že obsahuje jenom 5 typů a jeden z nich je špatný číslo. Proto doporučuji použít knihovnu nebo protokol zvaný Transit, který se věnuje tomu, že vám enkóduje data včetně jejich typů a můžete je přenášet po drátech bez ztráty informace o tom, o jaký typ jde. Transit používá jako podvozek JSON nebo MessagePack. MessagePack je dobrý, když komunikujete mezi systémama, který mají nativní dekodování binárních dat, umějí ho rychle. JSON je dobrý, když ho posíláte na klienta, který má zase hodně rychlý parser JSONu. Vlastně váš backend by měl podporovat to, že když mu pošlete hlavičku accept application transit plus JSON, tak vám to prostě enkóduje včetně těch typů a na klientu pak máte spoustu výhod. Například pokud používáte například imutabilní datové typy nebo datové struktury, tak můžete vlastně hydratovat ty datové struktury přímo při čtení toho transitu a nemusíte tam dělat opičárny, že budete nejdřív načítat JSON, pak ho budete předávat těm datovým strukturám. Hodně se to zrychlí. Jo, tady máte odkaz na GitHub. A co se týče typů, tak souhlasím s tím, že jsou užitečné, ale typy jsou dokumentace a měly by být její součástí. Já zastávám názor ten, že byste typy ve vašem kódu aplikačním měli používat nebo zapisovat pomocí dokumentačních komentářů. Má to i výhodu v tom, že TypeScript to plně podporuje, jeho language server vám bude pořád poskytovat v editorech stejnou kontrolu, jen nebudete mít šum v kódu, ale budete ho mít v okolo kódu, tam, kde patří. Navíc ještě tím získáte kompatibilitu s Google Clojure compilerem, nad kterým staví další jazyky, jako třeba ClojureScript, myslím, že možná i Reason. Teďka nevím, jak tady tu komunitu nesleduju. Každopádně, tím oddělujete zodpovědnost za typy a logiku kódu, nezanášíte něco, co si myslíte, že je pravda a není. Takže když mě ten typ zajímá, tak ho nemusím lovit někde uprostřed kódu, ale mám ho hezky před funkcí a vidím ho tam, když ho chci použít v dokumentaci. A když chci, tak si můžu typy popsat, jak už Robin ukazoval, pomocí interfejsu nebo typeů v DTS a ty můžu importovat a používat normálně plnohodnotně. Doporučuji se podívat tady na dokumentaci v TypeScriptu, který k tomu má věnovanou celou kapitolu. Tak, pokud jste autoři knihoven, které používá někdo jiný, tak doporučuji se podívat na to, co ne na výsledky State of JS, ale na to, že svět se už posunul a ekosystém je mnohem větší než jenom Webpack, Babel a React, ale existují tam různé jiné jazyky a ekosystémy a do NPMka nikdy nekomitujte, prosím, ES3 nebo ES5 s modulama, ale používejte moderní JavaScript, ani nepoužívejte ES Next, ale používejte konkrétní rok, a to 2018 je dneska safe. A dává smysl. A vlastně pak takovou knihovnu můžete bez problémů konzumovat i v Clojure compileru bez nutných typových anotací. Další užitečný nástroj je ESLint, si myslím, že je pořád dobrý. Balíčky z best practices existují pro čekování, že používáte správné patterny užívání async await, promisů, můžou vám čekovat, že používáte performant code a že nemáte bezpečnostní díry. Všechno to existuje.
Na IntelliSense je mnohem lepší než TypeScript Tab 9. Doporučuji si zaplatit licenci, je to řízený umělou inteligencí, která se učí váš kód. A na mnohem hlubší pohled do kódu, co se tam děje a jak vypadá vaše architektura, jaký tam máte rizika, doporučuji nástroj CodeScene. V základu je zadarmo pro open source i myslím, že pro jedno repo. A řekne vám spoustu zajímavých informací, mnohem důležitější pro architekturu a pro udržitelnost kódu, než je TypeScript. A to je za mě všechno.